Dobré ráno, den číslo 25, 2.4. neděle, ano, je skoro 8:30. My jsme s Nikem se rozhodli spát like the cowboys, protože jsme přišli asi v 11 večer až sem a nechtěl se nám stavět stan. Martin s Bárou leží dále. Sushi už rainfly. A včera to bylo super. Nakonec jsme zůstali sedět ještě v baru na nějakou dobu, protože tam začala hrát živá muzika. Dva chlapíci na kytáru a zpívali. To bylo fakt paráda. A co se týká noci, tak bylo tak kolem 1 stupně možná. Možná i něco kolem 0, protože jsme měli námrazu na spacákách a i kolem. Byla. Takže docela to bylo takový, a ještě trochu je, takový vlhký. Ale zima nebyla, takže jsem spokojený. Začátek dne a my se můžeme pustit do dalšího kusu cesty. Akorát jsem minul skupinku dobrovolníků, asi 8 lidí, s křovinožezama, s hráběma a s pilama a prosekávali tady trail, aby nám se tady dobře chodilo. To je paráda. Díky za tu práci. Tady mají dobrovolníci flotilu. Aspoň, že sem nemusí chodit pěšky. Dnešní den začal výstupem nahoru, asi 450 metrů. A teď už jdu dolů, tady po trailu. Vede to vlastně až tam doleva za roh k silnici a táhle do toho městečka, tak tam si pojedu dokoupit zásoby jídla a asi si tam jezdu. Máme parádní hič, veze nás taková mladá holčina, 2 míle do města, kde si jdeme dát jídlo a co může být lepšího, sedíme si tu jak králové. Ší talířům. Rychle jsme se sem dostali, nebo máme skvělý burrito za 7 dolců. Tady z toho stánku, chlápek to připravuje. Wow, skvělý, jde si to užít. Uvidíme, co tady bude. Tak to je paráda, Trail Magic. Co tady máme? Milk chocolate, tak to si určitě vezmu nějakou. O, tak to je pěkný. Nějaký tyčinky. Čaje, bonbony tam jsou. Tady jsou nějaký medový. Cappuccino. Tak jo, tady si ještě něco vezmu a jdu na trail. Je 6:45, já jsem zpátky na trailu. Doug, Tomáš a Wolfie, tak ty odjeli z toho městečka, kde jsme byli na oběd a koupit zásoby už třeba před 3 hodinama možná. Já jsem tam zůstal trochu díl, protože jsem tam stříhal video, nahrával, byla tam Wi-Fi a dobil jsem si powerbanku. Mám o něco těžší batoh, ale koupil jsem si jen balík těstovin, syrovej, a nějaký sladkosti. Teď jsem ještě potkal před chvilkou Trail Magic, takže jsem si zapakoval nějaký sušenky, ale jelikož mám svoje, tak jsem si jich vzal jenom pár na ochutnání. Nick a Patrik zůstali tady dole u požární stanice a Bára s Tomá s Martinem, tak ty jsou ještě na benzíně. Já to mám teď 4 míle na campspot, kde by měli kluci bejt. Mám ještě dost síly, tak jsem se rozhodl jít. Bude to tak do 7, možná něco po 7. A tak se těším, že jsem zase zpátky. Trail registr. Nesmek, jeden.
jdu se zapsat. Tamhle ze zhora jsme dopoledne sešli a já teď něco podobného stoupám nahoru. Je krásně vidět, kudy trail vede. A já bych se měl spát někde tamhle za tím kopcem. Tady to je na koupačku. Přírodní sprcha. Je 8 a máme postavené stany, sedím tady teď s Tomášem, Lubo je vedle už ve stanu. Já jsem si udělal parádní pochoutku, rámen, polívka, zahuštěná bramborovou kaší, kuřecí maso, olivový olej a tak dále, teď co už znáte. Jak máme super spot, teďka vám to neukážu, protože už je tma. A ráno má teda pršet, uvidíme, ale rád bych vám to ukázal, protože jsme úplně na takovém vrcholku a vidíme na jednu stranu dolů, na druhou stranu dolů. Takže pěkný spotík, krytej. Ušli jsme, kolik, že? 12 mil dneska, ale super zastávka tady dole u krámku ve městečku. Kluci, ty se svezli Mustangem úplně na leštěným, takže no. Ty mají o zážitek víc ještě. A i sprchu jsem mal naturálnu. Jo, to už jsem vlastně natočil. Já ne, já už jsem tam byl pozdě. Takže den 25 u konce a zítra zase na viděnou.